Já vás všechny zdravím u dnešního YouTubeového videa. Dneska se podíváme do našeho zákulisí naší prodejny a to přesně na náš servis. Já tady mám dneska vedle sebe kolegu. Ahoj, Pavle. Ahoj. Dneska si probereme takový klasický téma Airsoftu a servisu zbraní a všechno okolo. Vím, že to je téma, který je dost palčivý, můžeme zabrouzdávat někam, kam úplně asi nebudeme chtít, ale zkusíme to nějak probrat. Co se týče toho, co všechno servis obnáší, tak vím, že ty se tím zabýváš dlouhý léta. Já, jakožto klasický uživatel, tak chci jenom říct, že já si nikdy do servisu nehraju. Zkoušel jsem to jednou, svůj první kvér jsem rozebral do posledního šroubku a dopadlo to velice špatně. Od té doby si dávám kvér k tobě, jsem jenom spokojený. Tím si teď tady nechci dát žádnou reklamu. Prosím tě, co takový servis všechno obnáší? Tak, o tom asi začal. Já dělám servis už skoro 20 let, takže opravdu už mě toho rukama prošlo hromada. Každý technik dělá věci trošku po svém, takže to, co budu říkat, jsou nějaké moje zkušenosti, ke kterým já jsem došel. Nechci říkat, že je to univerzální pravda. A ten servis, já nevím přesně, co myslíš tou otázkou, jako co obnáší. Ten servis mě jako klasického běžného uživatele bude asi zajímat to, když si pořídím první zbraň, takový video jsme tady měli, první výbava a všechno. Běžná vlastně, údržba, jak se k tomu chovat, ano. Co dělat, co nedělat. Vidíš to, teď si vytáhl úplně ten spaty. Dobře, tak jo. Začal bych tím, že se asi budeme bavit o elektrických zbraních, což je asi to nejběžnější, s čím většina lidí začne. To znamená, má nějakou dlouhou elektriku. To nejčastější, s čím lidi asi přijdou do styku, jsou většinou nějaký M4, nějaký ARK, jejich klony. Je to vlastně typ zbraně, co má 80-90% vlastně těch začátečníků, pak třeba někdo přechází na nějaké víc specialitky. Takže to, o čem se budu bavit, se bude asi hodně týkat hlavně tohodle. Co se týče běžného uživatele a údržby, na co by si měl člověk dávat pozor, tak určitě jedna z takových věcí je baterie. Máme v podstatě v základu dva druhy baterií, máme metalhydridky a máme lipolky, nebo lionky, prostě litiové baterie. Každá má nějaké svoje specifika, většina zbraní, vlastně když přijde zbraň už s baterkou, tak je to metalhydridka. V tu chvíli vlastně mně stačí tu baterku nabít před hrou a vlastně víceméně se o ní nestarám. Ta metalhydridka je poměrně bezúdržbová, což je výhoda, ale v dnešní době už se nám hodně rozmohly litiové baterie, lipolky, lionky. Tam už ta údržba je trošku v úzovkách složitější. Ta baterie by se hlavně neměla vybíjet. Což je něco, na co hodně upozorňuji zákazníky, hlavně když přijdou mladší, že chtějí zbraň do kroužku a podobně a vyberou si něco, kde je už třeba procesorovka, v tu chvíli většinou je to kombinovaný s nějakou lipolkou, 11V, tak tam je potřeba si hodně hlídat to, že baterku nabijím ideálně rovnou, když přijdu a udržuji spíš nabitou než vybitou. Dobře, takže normálně odpojit prostě z baterku ze zbraně, dát ji na nabíječku, jakmile přijdu domů a jo, to odpojení je opravdu extrémně důležitý. V dnešní době procesorovek, kdy opravdu spousta zbraní má nějaké svoje etůčko, nebo i stačí obyčejný MOSFET, když je ve zbrani, tak pokud ta baterka zůstane připojená dlouhodobě, tak je tam vždycky malinkatý odběr proudu, který je schopný tu baterku dostat úplně do nuly nebo výrazně pod doporučený napětí. V tu chvíli, když se bavíme o metalhydrice, tak jí to nevadí, ona se vybije, já ji nabiju. Ale pokud už je to litiová baterka, tak opravdu velice často dojde k jejímu zničení a stačí na to den, 2, 3, podle toho, co je ve zbraní za procesorovku, kdy ji úplně prostě vybije do nuly. Takže určitě to, jak říkáš, odpojovat je extrémně důležitý. A zároveň bych před tohle hodil ještě jeden bod, když teda člověk dohraje a jde balit zbraň, tak před tím vypojením té baterky bych určitě každému doporučoval poslední ránu vystřelit na semi. Velice často se nám stává to, že člověk hraje, střílí na automat, dostřílí, odpojí baterku, dá zbraň do futrálu. V tu chvíli ten člověk, pokud tam není procesorovka, tak neví, v jaký fázi stlačení je ta pružina. Jasně. A velice často se stane, že ta pružina je stlačená na úplný svoje minimum a ten člověk tu zbraň hodí do futrálu, má ji tam týden, 2, měsíc
a měsíc tlačená pružina extrémně ztrácí svoji sílu. Okay. Když vystřelím na semi, tak vím, že ta pružina je poměrně roztažená a výrazně šetřím její životnost. Ty ses dostal teďka právě k jednomu z těch témat, který já jsem chtěl rozebrat, protože samozřejmě jsem like, umím z airsoftový zbraně střílet a tam jako končím a začínám. Jo. Ty jsi tam zmínil pružinu. Pružiny vím, že se dělají různý typy z různých materiálů, předpokládám, různý délky, zase nepletu. Dá se říct. Tam se to vlastně, máme třeba M110, M120, M100. Ano. To je jejich tlačná síla v kilech, nebo? Tak, vlastně tady to značení těch pružin se nám tady ujalo už před opravdu spoustou let, 20-30 let zpátky. A tohleto značení počínaje, dejme tomu M90, někdo značí SP90 třeba, tak by mělo vyjadřovat optimální ústěvou rychlost na 20 kuličkách při použití té pružiny. To znamená, když já mám ve zbraní pružinu M110, tak v ideálním případě bych měl mít ústěvou rychlost 110 metrů za vteřinu na 20 kuličkách. Ale, jak už jsem zmínil, tohle značení nám sem přilezlo před 30 lety s úplně jinou technikou, kdy byly plastové trysky, plastové hlavy, ještě třeba nebyly ani protitlaky. To znamená, dneska běžně člověk dá 110 pružinu, ale ústěvku může být 120, 130 a mnohem vejš. Nemluvě o tom, že nikde není daný, že pružina M110 má výtlak 10 kg. A tak to je. To prostě nikdo nezaved. To znamená, když nějaký třeba výrobce pružiny chce prodávat svoje pružiny, no tak udělá pružinu 110, ale udělá ji o půl kila silnější. Co v tu chvíli řekne zákazník? Já když jsem si koupil pružinu například od SHS, já mám větší výkon než na pružině Delta. To znamená, ta SHS je lepší. Jasně. Jo? Ale nikdo už jakoby pak to nebude řešit, vážit, měřit její výtlak. To znamená, třeba některý výrobci, ať už úmyslně, neúmyslně, trošku si upravujou. Takže nedá se jednoznačně říct prostě, že na M110 já budu mít takovouhle ústěvku nebo takovou a jak moc mě zatíží Mechabox. Jo. Pružiny ještě máme jakoby lineární, máme progresivní, máme PSGčkový pružiny a podobně, takže určitě může to být téma nějakého dalšího videa, ale... OK, to jsme se dostali hodně hluboko. Máme teda ve zbrani nějakou pružinu. Já vím, že u elektrické zbraně je teda baterie, tu už jsme si prošli, jsou tam nějaký motory, nějaký motor, že jo, jeden, který nám to pohání. Vím, že tam jsou nějaký kola, nějaký píst a něco, co nám tu kuličku nasměruje, takže nějaký hop-up. Popisuju to nějak jako aspoň trošku... Výborně. Trošku dobrý. Tam mě zajímalo, jaký vlastně třeba mechaboxy, nebo do čeho, zavírám to teda do mechaboxu, což ještě dávám trošku z těch dílů, ale jak to funguje? Jaký je vlastně ten princip u té elektrické zbraně? V podstatě tady si můžeme nabídnout ze stolu vlastně jeden kousek mechaboxu, který nám to vlastně může poměrně hezky ukázat. Ten mechabox je vlastně v těle té zbraně a vedou nám dozadu nějaký kabely, kde je napojená vlastně ta baterie, o který už jsme si povídali. Ty kabely nám vedou dolů, kde je vlastně motorek, který je vlastně nějakým takovýmhle způsobem. Když se zase budeme bavit o zbraní typu M4 a podobně, tak je to typicky v pažbičce. Když to bude bullpup a podobně, tak to bude trošku jinde, ale nejtypičtějc ta pažbička obsahuje motor, který je vlastně napájený tou kabeláží. Ten motor nám vlastně roztočí kola, který tady vlastně vidíme v ložiskách, takže ty kola se nám roztočej. Tím, jak se roztočej, tak vlastně dozadu nám tady vyjede píst a jakmile se ukončí cyklus, píst jde dopředu, vytlačí vzduch a ten vzduch nám tady vlastně tlačí tu kuličku ven. To je vlastně úplně jakoby nejvíc laicky popsaný ten systém. Jasně. Dobře, tím jsme si teda popsali ten systém. Samozřejmě jsou různý výrobci, vím, že jsou vysokozátěžový motory, klasický motory. Je to téma, který vlastně my můžeme rozebírat doopravdy do hloubky. Co se týče těch zbraní, ty jsi už to tady zmínil, že každá ta zbraň to může to mít trošku jinak. Víme, že jsou i jiný pohony zbraní. Jsou třeba plynový. No, máme zbraně vlastně na plyn, což je typicky nějaký green gas, nevím, jestli je vidět za náma tady nějaký takovýhle větší flašky. Může to být poháněný COčkem, což jsou vlastně malé bombičky.
Můžeme mít zbraně na takzvaný HPA systém, tudíž vlastně stlačený vzduch. S tím docela umím. A máme samozřejmě manuální zbraně. Jasně. Samozřejmě tenhle ten typ rozdělení, proč třeba vzniknul? Chápu, že třeba máme nějaký, dřív se začínalo na klasických manuálkách, pak byly teda nějaký elektriky. Proč třeba máme tyhle ty jako různý typy? Možná ti teďka trošku hodím do toho vidle, do toho vývoje, ale to, že se začínalo manuálama, je pravda. Aha. Ale paradoxně po manuálech přišlo mnohem dřív HPAčko. HPAčko, jo. HPA je právě poměrně v úzovkách starý systém, který se používal 30 let zpátky a díl, ale samozřejmě bylo to o tom, že ty zbraně musely mít nějakou lahev, nějakou hadici a vlastně blížili jsme se tomu paintballu, že jo. A Airsoft měl za cíl mít ty zbraně vlastně reální, mít jakoby reální repliky. Jo, ono už vlastně celkově to vzniklo v Japonsku tím, že vlastně v Japonsku byly extrémně drsný zbraňový zákony a začali vyrábět jenom nefunkční repliky. Ale jedna ku jedný. Pak až vlastně se to naučilo postupně střílet kuličky. Proto vlastně Airsoft proti paintballu je tak reálnej. A právě bylo nějaký HPAčko, protože ten manuál se vědělo, že vlastně potřebuji nějaký vzduch, potřebuji nějakým způsobem stlačit, protlačit, takže se to napojilo na hadici. To vlastně ono to je teoreticky jednoduchý systém. A pak právě firma Tokyo Marui přišla revoluční systém AEG, Airsoftová elektrická zbraň, a ta revoluce byla v tom, že ta zbraň opět zase vypadala reálně. Neměla hadici, neměla žádnou lahev a dokázali dostat motor, vzduchotechniku do zbraně. Jo, proto vlastně HPAčko, teďka my tady prožíváme takový jako druhý boom. Vlastně 20 let se to úplně uspalo, všichni na to úplně zapomněli, že by mohli mít stlačený vzduch ve zbrani. Ono se to k nám ani tenkrát moc nedostávalo. A sem se dostali hlavně pak ty AEGčka a teďka my se k tomu vlastně vracíme. Jo, teďka samozřejmě ty HPA systémy jsou úplně jiný, než byly tenkrát. Máme tam prostě skvělý procesorovky, které nám jsou schopný dokonale řídit množství vzduchu, jak dlouho potlačím ten vzduch. Můžu si nastavit perfektně sílu, kadenci, můžu fakt s tím dělat jako brikule. Ty systémy můžou být extrémně rychlý, můžou být extrémně tichý, přesný. Jo, takže opravdu dneska se zase to HPA vrací trošku z jiných důvodů, a to hlavně většinou ta tichost a kadence, jak tak řekl. Dobře, tohle to mě docela překvapilo, protože já jsem si furt myslel doteď, Že HPA je novinka. Že HPAčko je tady jako pár let, nebo dobře, 10-15 let, ale že to je takhle, tak to je hustý. No. Co se týče takhle, když jsme si teď teda řekli jednotlivý ty pohony, z pohledu tebe jako servisního technika, který je nejlépe servisovatelný a jako nejjednodušší na údržbu v rámci laika? Jak se to vezme? No? V podstatě nejlepší na údržbu je jakýkoliv dobře postavený QR a už je skoro jedno na jakém systému. Za mě, když je fakt dobře postavený HPAčko, tak je v podstatě bezúdržbový. Co je trošku horší, že když se v tom něco pokazí, tak už to většinou úplně ten amatér neudělá, když tomu moc nerozumí a jde s tím v podstatě vždycky do servisu. Ale dobře postavený HPAčko je vlastně jednoduchý systém, kde mi prostě nějaký elektroventil pouští vzduch a mám tam prostě spoušť, nějakou klapku a vlastně ono to funguje. U AEGčka je mechanických věcí mnohem víc. Můžou mi prostě odejít kola, může mi odejít píst, může odejít jakýkoliv okroužek. AEGčko je asi víc náchylný na nějaký problém. Zároveň zase je to třeba levněji zřešitelný, než když mě odejde HPAčko. Jasně, může to taky být banální okroužek, nějaký těsení v tom HPAčku, ale všeobecně ty díly do AEGček bývají levnější a v úzovkách to odservisuje jakýkoliv laický technik spíš než prostě nějaký F2 systém HPAčko. A teď se zeptám přímo tebe jako osobně, tebe, co třeba baví servisovat nejčastěji, nebo co nejradši servisuješ? HPAčko, plyny, elektriku? Určitě nejradši servisu AEGčko, už jenom proto, že tam vlastně v úzovkách je co servisovat. Jo, protože vlastně manuál, no tak dám tam píst, dám tam pružinu, dám tam spoušťák, ono to vlastně funguje, že jo. HPAčko zase, koupím nějaký F2 set, dám ho do mechaboxu, když je ten mechabox vycentrovaný, tak vlastně dobře elektronicky si pak přes telefon, přes Bluetooth naladím, jak chci, aby to střílelo.
Ale vlastně ta mechanická práce jediná v úzovkách je za mě nejvíc na tom AEGčku, kde opravdu nejvíc záleží na tom, jak si to člověk pohraje, jak si složí AOEčko, jaký vybere kola, jak rychlej motor. Jo, dokáže si s tím opravdu pohrát a ta mechanická práce je nejvíc znát určitě v těch AEGčkách. Takže tam vlastně máš jakoby největší možnost se s tím jako pohrát. Nejvíc poznáš, jestli ten technik za něco v úzovkách stojí, jestli má něco odservisováno, anebo jestli koupil 5 dílů, podle YouTube to naházel do zbraně. U toho HPAčka je obrovská šance, že ti to vyjde. Jo, jasně, pokud mám rozhozenou osu mecháče, tak už zase neskušený technik si s tím neporadí, ale rozhodně víc poznáš na tom, když otevřeš AEGčko, jestli je správně utěsněná vzduchotechnika, jestli jsou správně vypodložkovaný kola, že korekce AOE je provedená, jak je provedená a tak dále. OK. Teď si to trošku jako dostal. Další taková jako poměrně jednoduchá otázka, my jsme se tomu trošku vyhli. Když si přinesu teda domů zbraň, my jsme skončili u té baterie, Ano. kde teda přinesu domů zbraň, nebo jsem na hřišti, dám ránu jistoty, tu poslední, na semíčko, vypojím baterii, odnesu kvér domů. Ve futrálu samozřejmě, zavřenej, donesu ho domů. Co s ním potom? Tak, co se týče nějakého čištění a údržby té zbraně doma, pokud člověk nehraje v extrémně prašném prostředí, tak ta zbraň běžně jede rok, 2 bez vlastně zásahu. Velice často. Trošku větší problém nastává, když člověk hraje baráky, dřív se jezdily velice často milovice, dneska jsou jiný prostory, které jsou hodně prašný, může se hrát třeba občas v písku, v jemném písku, to určitě těm mechaboxům nedělá dobře, nebo naopak třeba v dešti podobně. Pak ano, pak ta zbraň trošku trpí. To, co se dá v úzovkách poměrně laicky udělat doma, tak je údržba hlavně a její čištění. Standardně k většině zbraní se dává vytěrák. Tady vlastně máme takovýhle obyčejný, jednoduchý. Je to vlastně takováhle tyčka, která u většiny zbraní bývá. Na jejím konci je takovýhle malý očko, kam vlastně, když si člověk dá kousek utěrky, kousek toaletního papíru, zamotá, tak je schopný si tím jednoduše vyčistit hlaveň. Je tam trošku nebezpečí toho, že když to dělám neodborně, nerozložím si celou tu zbraň, můžu poškodit hobgumičku nebo si tam nanést naopak zbytky třeba toho toaleťáku. Jo, takže když je člověk technicky aspoň trošičku zdatnej, tak doporučuji tu zbraň rozebrat a tu hlaveň si vyndat. Já přemýšlím, jestli tady nějakou máme teďka vyndanou po ruce, asi moc ne, ale u většiny zbraní, zase když se budeme bavit o nějaký M4, o nějakým AR-ku, tak dostat se k té hlavni tímhle způsobem je otázkou jednoho čepu, to znamená vyhodím přední čep a dostanu se k té hlavni alespoň takhle. Pak vlastně, když nechci rozebírat ten hop-up mechanismus, tak ho aspoň stáhnu na minimum, tak aby vlastně mě ta hop-gumička vůbec nevylejzala a jsem schopný vlastně základně vyčistit. Můžu do toho stříknout trošičku silikonu, nějakého penetrátoru, někdo používá líh a podobně. Pak je zase strašně důležité, aby se to nedostalo na gumičku, ale jsem schopný to aspoň základně takhle vyčistit. Ale jak říkám, hrozí tam trošku toho, že prostě malý útržek se mi tam dostane. V tu chvíli doporučuji stejně, když už člověk zvládne tohle, rozebrat si i celou tu komoru a čistit tu hlaveň úplně solo, bez té gumičky. Jo, určitě můžeme si pak udělat nějaký solo videjko na tohle, ukážem si, jak to bezpečně vyčistit, rozebrat, zase složit, tak aby nám to zase fungovalo. Takže tam vlastně dochází k tomu, že i ta kulička sama o sobě nám tu hlaveň znečiští. Může. Tam záleží, jak mám hlavně kvalitní kuličky. Když to hodně zjednoduším, vozej se sem zjednodušeně řečeno 2 druhy kuliček. Čínský, tajvanský. To, co jde z Tajvanu, všeobecně bývá ve vyšší kvalitě, lepší materiál, vyšší přesnost a znečištění té hlavně je poměrně minimální. Jiné kuličky od horších výrobců můžou trpět takzvaně trošku nafukováním. To znamená, že ten materiál, když je delší dobu na vzdušné vlhkosti, trošku se nám nafoukne. V tu chvíli víc dřev v té hlavni, anebo i celkově při tom průchodu tou hlavní se prostě může trošku drlit. Dřív se hodně říkalo, že biokuličky to způsobujou, protože ten materiál je měkký, ale je to zase informace z doby, kdy se sem vozily poměrně nekvalitní ty biokule. Dneska s PLA materiálem, jako používá Mad Bull, BLS, Delta a podobně, tak to znečištění té hlavně je odpovídající klasickému plastu. Jo, takže už dneska je to jedno, jestli střílím bio nebo plast.
Hodně záleží samozřejmě, kolik toho člověk vystřílí, jakou má hlaveň a podobně. No. Tam z toho pohledu je to hodně zajímavý právě už jenom kvůli tomu, že vlastně i volba těch kuliček hraje roli. Určitě. Ta volba kulí je dost zásadní. Určitě na kuličkách nemá smysl šetřit nějakým extrémním způsobem. Jak jsem zmiňoval, prostě značky jako Mad Bull, BLS, ASG Jo, tak jsou prostě opravdu hodně zajetý a člověk tam opravdu neudělá chybu. Za svou kariéru jsem viděl jednou, že BLS nám dodalo fakt jako špatnou várku kulí, který prostě nějakým způsobem prošly blbě kontrolou, ale to bylo jednou za tady 15 let, co působím v Airsoftu, že bych se setkal s tím, že BLS fakt dodalo špatný kule, jinak prostě držej si konzistentně kvalitu a za mě poměr cena výkon u toho BLS člověk jako neudělá chybu. Mají obrovský výběr kulí, hlavně od 20 po 48, což málo který jiný výrobce drží celou tu škálu, ať už v plastu, tak i v biu. Na světlováky vědou prostě po 32, myslím, takže opravdu za mě BLS jako dobrá volba. Je pravda, že u nás vlastně preferujeme ty BLS. Je to vím, že i všeobecně u nás jako v týmu, tak se tohle to hodně jako na poměr cena výkon si myslím, že je jako velice dobrá značka. Takže to jsme se dostali teda k údržbě doma, co se týče toho AEGčka. Třeba co takovej plyn, hodně sekundárky, že jo, green gas, hodně rozšířený je teďka APčko, klasika. Co s tím? U těch plynových zbraní už je lepší opravdu téměř po každé akci doma v klidu základně rozebrat, vyčistit, promazat. Ten plyn, pokud se budeme bavit o nějakým ultréru a podobných plynech, skoro vždycky mají v sobě nějaký základní mazivo. To znamená, když ten plyn vlastně projde tím zásobníkem, tou zbraní, měl by ji trošku promazávat. Jo? Takže to je na tom dobrý. Na druhou stranu stejně dochází prostě ke znečištění těch zbraní tím, že mám většinou pohyblivý závěr, když se budeme bavit o bloubekový zbraní, ten závěr potřebuji, aby mě jezdil čistě, hladce. Takže jakmile budu hrát zase v nějakým víc prašným prostředí, nějaký písek, nějaký bahínko, tak určitě je dobrý u té plynové sekundárky sundat závěr, vyčistit drážky závěru, promazat ty drážky a prostříknout trošku trysku. Zase můžeme si to někdy trošku ukázat víc odbornějc. A na co bych ještě narazil v rámci nějakého skladování těch plynových zbraní, tak ty plynové zásobníky je dobrý skladovat s minimem plynu. To znamená ani ne úplně plný, ani ne úplně prázdný. Jak už jsem zmiňoval, ten plyn má v sobě trošku maziva, takže je dobrý, když vlastně ten nějaký lubrikant tam trošku je a udržuje vlastně ty ventilky správně zavřený a to těsnění vlastně lehce zmáčklý. Když bude úplně plnej, dlouhodobě nechám ho půl roku plnej, tak to tomu těsnění neudělá dobře, protože ten tlak je obrovský. Zároveň, když ho nechám půl roku úplně prázdnej, tak zase ty těsnění nedržej v tom místě a taky to není dál. Takže doporučuji, když třeba člověk střílí tou sekundárkou a už prostě dostřeluje, už je to takový, cítí ten poslední zvuk, už se té kuli nechce vylízt, přestat střílet. Jo, ten trošek toho plynu, co v tom zůstane, tomu určitě neuškodí, spíš naopak. Co se týče třeba HPAčka, tak tam chápu, že to je stlačený vzduch, takže ten nám to bude spíš vysušovat. Tam třeba doma zvládnu v rámci toho HPAčka údržbu taky sám? V podstatě u toho HPAčka, pokud se budeme bavit o tom, že je to nějaký v podstatě AEGčkový systém předělaný na HPAčko, to znamená, je to klasická dlouhá zbraň, tak v podstatě jediná ta údržba bude stejná jako u toho AEGčka, to znamená, můžu doporučit jenom vlastně vyčistit hlaveň, jinak do toho systému nijak nezasahovat, nevyndávat, nepromazávat silikonem, nemá tam v podstatě smysl. Dobře, co se týče teda třeba servisu tady u nás, my jsme schopni oservisovat v tuhle chvíli všechno? Nebo... Nechci říkat, že 100% všechno, ale co jsme tady teďka ten rok, tak nevím o tom, že bychom odmítli něco servisovat. Jo? Ať nám lidi přinesli cokoliv, vždycky se to k nám dostalo na stůl a nějakým způsobem se to provedlo. Tam, kde si myslím, že nejsme úplně kovaný, tak jsou asi dlouhý plynovky, nebo ten plyn všeobecně nikdy asi přes nás tolik neprocházel, tady okolo nás to nikdy nemělo tradici, takže nechci třeba slibovat nějaký velký servisy plynovek, tam určitě základní údržbu bychom taky zvládli, ale co děláme běžně, tak jsou veškerý AEG zbraně, veškerý HPAčka, veškerý manuály. Takže toho je
Takže toho je fakt hodně. No, takže... Jak třeba, teď zabrouzdám čistě tady u nás, jak třeba u nás ten servis probíhá? Od toho, když já jako zákazník přijdu sem k nám na prodejnu, položím kvér na stůl a řeknu, chci servis. Tak nejčastější, jak vlastně člověk k nám přijde, že teda má nějaký problém, přijde tady k nám za klukama k pultu a vysvětlí jim, co vlastně je potřeba. Buď to jsem tady přímo já, takže si mě kluci rovnou zavolají k pultu a rovnou tady se zákazníkem něco proberu. Když tady já nejsem, tak mají tam vlastně připravený servisní protokol, kde si vezmou od zákazníka jméno, telefon, e-mail, abych měl nějaký základní kontakt, napíšou vlastně, co přines za zbraň, napíšou nějakou závadu, nějaké požadavky a nějaký základní rozpočet, co vlastně si zákazník představuje. To znamená, ke mně přijde zbraň ve stavu nestřílí, je potřeba zprovoznit, udrž ústěvku do 1.7 na Fénix, rozpočet 2000. Já se na to podívám, zjistím, ano, opravdu to nestřílí, ani s mojí baterkou, s mým zásobníkem to prostě sedí, takže to nějakým způsobem většinou základně otevřu a zjistím, aha, kola, jo, chybějí zuby. V tu chvíli typicky zvedám telefon a volám zákazníkovi, podívejte se, odešly kola, můžeme nahradit základní sadou kol za 90 korun, máme tady CNCčko za 400, který prostě udrží do budoucna jakoukoliv pružinu v úvozovkách. V rámci toho už vidím, že píst třeba není ideální, udělal bych píst, vyměnil bych ho gumičku. Můj návrh je, dáme 1000 za díly, 1000 za práci, jo, bude to servis za 2000, souhlasíte, nesouhlasíte. A dohodneme se prostě na konkrétních dílech, konkrétních postupech. Jo, takže zákazník kolikrát pak ještě řekne, no, já jsem si ještě vzpomněl, přesnost není ideální, jo, upravíme takhle přítlak a prostě dohodneme to. Jo, vždycky prostě dohodneme si dopředu nějaký rozpočet, který se snažím opravdu nepřekročit a uděláme prostě maximum v tom rozpočtu, tak co vlastně zákazník má za přání. Někdo si řekne, chci tam v rámci toho dát třeba procesorovku, chci prostě tam rovnou třeba hodit preventivně CNCčkový mechabox, chci prostě, aby ta zbraň vydržela cokoliv. Jo, takže děláme opravdu servisy od 500 po klidně 15-20 tisíc. Jo, taky jsme tady měli prostě zákazníka, který přines skvér a řekl prostě, bude to mít tyhle ty parametry a je mi jedno rozpočet. S rozpočtem neotravujte, ale bude to mít tyhle parametry. Jasně. OK. Jo, a prostě full CNC, mecháč, nejlepší procka, nejlepší vzduch a dá se prostě do toho servisu nacpat prostě jakýkoliv peníze, ale v tu chvíli samozřejmě zákazník odchází s kvérem, o kterým ví, že prostě se o něj nebude starat. Každou zimu nám to sem hodí prostě na pravidelnou údržbu, mrkněte na to, vymění se těsnění, on prostě odjíždí a ví, že prostě ten kvér, když jsem jednou za zimu prostě dá, tak mu šlape. Tím jsi mě teďka nabil na dvě takové otázky, které jsem měl schovaný. Jedna z těch otázek je, ty jsi tady zmínil právě servis od 500 do 20-30 tisíc. Ono to vždycky není o servisu. Ono to vždycky, nebo dost často to bývá, že jo. Člověk přijde, má první kvér, plast, koupí kov a řekne, ale není to úplně ono, těch třeba 1,3 joulů základ mě úplně nestačí a chtěl bych třeba DMRO nebo 1,7. Tyhle ty upgradey děláme teda taky, chápu to správně. Určitě, děláme upgradey na přání na libovolnou ústěvku. Dělal jsem kvér, kde výsledná ústěvka byla 3,8 joulů v elektrice. Prostě každý hřiště má trošku své pravidla a jako zákazník je zákazník, když si o to požádá, taky se to dělalo. Jo, takže samozřejmě záleží, s čím zákazník přijde, dá se postavit téměř cokoliv. To nejčastější, co děláme, je vlastně ten požadavek na těch 1,7 joulů, co nejpřesnějc. To znamená, pohybujeme se 1,6, 1,6,3, 1,6,5. Je to o tom, že prostě samozřejmě spousta zákazníků chodí k nám na hřiště hrát na Fénix, chodí vlastně tady v okolí do Pardubic a podobně, kde ty limity jsou velice často úplně stejný nebo extrémně podobný. Takže vlastně největší část požadavků je, chci zbraň na 1,6 joulů, ale spolehlivou, ať to prostě střílí dobře. Druhá otázka, kterou jsem tam měl schovanou, tak je, přesně ty zmínil zimu. Samozřejmě my airsoftáci, většina z nás, bývá taková, že máme takovou tu sezónu, že jo? Zimní spánek. Přesně tak, od toho dubna do toho listopadu max, pak je zimní spánek.
dát ten kvér přes tu zimu na ten servis? Koukám, že překyduje, že jo? Určitě. Já lidem doporučuji, kdo hraje málo, tak 1 rok to dát zkontrolovat. Kdo hraje víc, to znamená alespoň jednou za měsíc fakt jde hrát, to znamená za ten rok si bude hraje 25 akcí klidně, tak prostě každou zimu to dát na preventivní servis. Je to o tom, že ta zbraň obsahuje spoustu gumových částí, je to typicky okroužek na hlavě pístu, který s každým výstřelem nám lítá tam zpátky, vodírá se, je potřeba, aby byl promazaný. Gumička, každá kule prostě se voní zadrhne. Ono, když jich prostě za těch 20 akcí tam vysypu 2000, ono 40 000 výstřelů najednou za ten rok, ono je to znát na té gumičce a podobně. Takže určitě už z těch důvodů doporučuji, kdo hraje častěji, klidně každý leden, jo, přes ty Vánoce, se moc člověk nechce hejbat, tak to dá na servis. Tady to otevřeme, odstraníme starou vazelínu, zkontrolujeme podložkování kol, případně upravíme, přetěsní se vzduchotechnika, typicky dáváme právě nový okroužek aspoň na píst. Promaže se to všechno, zkontroluje, složí, otestuje. Víme, že prostě ústěvka se udržela, někde třeba měníme pružinu, protože samozřejmě, jak jsem říkal, ta pružina je namáhaná, když už je ve zbraně třeba 2 roky, tak člověku to postavíme 1,65, aby to měl co nejpřesnějc. No, on s tím 2 roky hraje, najednou přijde, už to má 1,4, tak zase třeba dáme už zase jenom novou pružinu. Jo, takže vlastně ten servis v dílech je 100 korun, 200 korun, je to vlastně sranda, ale ten člověk má jistotu, že prostě zase bude hrát. Takže bys osobně teda doporučil třeba každý obrok, když jsem standardní hráč, tak každý obrok tak to fakt do toho servisu. Třeba každou prostě druhou zimu to prostě dát na ten preventivní servis. No. Jo, takže to jako prostě s autem, dát to prostě na preventivku, ať se to radši zkontroluje. Je prostě strašně znát, že největší nával servisu je prostě březen, lomeno duben, jo, kdy prostě přesně tyhle ty hráči, co to v listopadu odložili, nechali to půl roku pod postelí, vytáhnou to po půl roce spod postele, vyjedou na akci, dají 2 zásobníky a prostě zjistějí, mě to nehopuje, protože prostě gumička zůstala třeba přitlačená celou zimu, nepovolil jsem hop-up, půl roku přitlačená guma, už se mi prostě nevrátí do toho stavu. Jo, jasně, no. Jo, mám to vysušený, mazivo po půl roce prostě není, takže těch nejvíc servisů je prostě takhle ten březen, duben, kdy ty lidi začnou hrát po nějaký době, protože to prostě na ten servis nedali. Což je docela zajímavý, myslím si, že hodně lidí to třeba jako nedělá, takže si myslím, že to může být zajímavá věc a rozhodně určitě teda doporučujeme. Jo. Dobře, co se týče toho servisu tady, co třeba, asi ne úplně tady, ale co třeba za těch 20 let zkušeností, co jsi servisoval nejzajímavějšího? Jaký kvér třeba byl to, co jsi řekl, pane bože, nebo co jsi, chápu, že to byla třeba jedna z mých zbraní, protože tam pamatuju jednu takovou naší zbesilou akci, ale co bylo třeba to top? Že jsi řekl, že jsi fakt jako rád, že ti to prošlo rukama, že jsi na to konečně šáhnul. Já přemýšlím, jestli něco bylo, že jsem se na to fakt rád šáhnul. Nebo jsi na to nerad šáhnul. Na co jsem si určitě nerad šáhnul, to mě vytkvělo v hlavě poměrně jako rychle, tak to byla jedna taková skvělá M14. Jo. Jako všeobecně Mechabox verze 7 stojí za to a to je něco, co si jako úplně nepotřebuju extra opakovat, jo, třeba ty M14. Jo, nevím, no, za co jsem byl fakt rád. Možná některý jako fakt zajímavý kulomety, který jako mě prošly rukama, byly jako zajímavý. No. Takže to už prostě máš toho víc než jednu. Že možná ještě vedle M14 bych postavil Tavora. Ten to docela slušně doháněl. Dobře, je něco, co jsme tady třeba nezmínili a co by si třeba našim sledujícím zákazníkům, to už je vlastně jedno, doporučil v rámci toho servisu? Nevím, jestli úplně v rámci servisu, lehce se to dotýká servisu, ale částečně spíš výběru zbraně. Hodně lidí vybírá zbraň podle nějakých parametrů, který si vyberou na internetu. Jo, tohle má větší ústěvku, tohle má menší ústěvku, je to takový hlavní parametr, že jako vyberu auto podle toho, jak rychle umí jet. Jasně. Tak spíš, jako jednak určitě vybírat vždycky zbraň, když máte možnost, tak v obchodě. Ale na co se hodně dívat, tak jestli to má rychlou výměnu pružiny. Což v dnešní době je u spousty zbraní už standard, ale jsou stále výrobci, kteří na to dost zapomínají a je sice pak hezký, že to má ústěvku psanou 120, ono pak reálně je to 100, 110 a
takovou zbraň servisovat, vytáhnout na ní lehce ústěvku, se pak výrazně prodraží. Protože tu zbraň musím rozebrat úplně celou do šroubku, dát silnější pružinu, jinou pružinu, zase kompletně složit. Je obrovský rozdíl, když si tady člověk koupí jakoukoliv deltu, jo, Delta Armory, všechny mají rychlou výměnu. A ten člověk přijde a on to má 1,3 joule, já to chci vytáhnout na Phoenix na 1,6. Není problém prostě tady vybrat pružinu, okamžitě ji tam hodit, je to práce na 10 minut, udělám to tady zákazníkovi na počkání. A je to jedna z takových věcí, na kterou se moc jako nemyslí při výběru té zbraně, jestli to má rychlou výměnu pružiny. Jo, člověk, i kdyby o tu zbraň měl dát o 500 navíc, tak na prvním servisu se mu to vrátí, protože s tou zbraní se úplně jinak pracuje. Skládání toho mechaboxu je mnohem jednodušší, každý technik bude mnohem radši za takovouhle zbraň, vždycky ji zvládne mnohem líp odladit na požadovanou ústěvku a podobně. A ještě pak možná trošku k tomu výběru těch zbraní. Hodně tady vidím, že zákazník mi řekne, to je pěkná zbraň, já bych si ji koupil, ale ještě on to má plastový tělo. Jo, to je vždycky něco, u čeho já si říkám, no, jako ono ne vždycky plastový tělo je zásadně špatný. Jo, prostě v dnešní době prostě moderních polymerů, které jsou ještě různě vystužený skelným vláknem a podobně, tak ty zbraně jsou lehký, ale zároveň pevný. A občas se lidi bojí třeba toho, že se špatně vycentruje mechabox, protože plastový tělo se mi prostě pohne. Jasně. Nebo něco. Tak musím říct, že za mě ty plastové těla dneska, co jsou v těch moderních zbraních, Delta, Specna, Flex, typicky Flex 09, skvělej kvér, ale prostě vím, že spousta lidí si to nekoupí jenom z toho důvodu, že to má polymerový tělo. Jo? Já osobně ji třeba používám, to polymerové tělo mě na tom absolutně nevadí. A ty kvéry jsou jako skvělý. Já jsem přesně zrovna ten obrácený způsob člověka, že prostě kov je kov. No. A za kov, za kov nedám, nebo dám ruku do ohně a prostě přesto nejede vlak. Jo, takže čím víc kovu, tím lepší. Dobře, poslední asi, nebo jedna z posledních otázek. Nejčastější problém u jakýkoliv zbraně. Předpokládám, že to bude to, že přijde člověk a řekne, mě to nepodává. Myslím si, že v dnešní době už tolik možná ne, nebo samozřejmě asi záleží trošku typ zákazníka a podobně. S podáváním jsme se hodně setkávali v minulosti, kdy byly dost rozdílný těla a zásobníky poměrně mezi výrobcema. V dnešní době, kdy trh nám opravdu slova zaplavila Delta Armory, Specna Arms, kdy opravdu drtivá většina těch AR je od nich, ty zásobníky jsou navzájem kompatibilní a mají vlastně jedny z nejlepších zásobníků, bych si dovolil říct, 120-130 raný tlačáky, který perfektně podávají. Tak vlastně myslím si, že s podáváním máme těch problémů výrazně méně, než dřív, kdy se jakoby fakt kombinovalo, já mám SIMu, zásobník od TCčka, do ARSky mi to nesedí, tady se mi to kinklá. Takže tohle si myslím, že se nám poměrně dost omezilo tímhle. Co je hodně častý, tak zbraně, které nemají žádnou procesorovku a nemají MOSFET, tak velice často končí dneska na spouštěvých kontaktech. Určitě někteří vědí, že prostě MOSFET nebo ta procesorovka vlastně slouží k tomu, že vlastně ten proud obejde vlastně tu spínací jednotku jako takovou, sepnu pouze vlastně mikroproud, jenom signál a nevzniká mi tam oblouk, takže ty kontakty se neopalujou. U těch starých prostě dochází k opalování, každý zmáčknutí prostě toho kontaktu mě maličko přeskočí oblouk, ty kontakty se často opalujou a je to většinou to první, s čím přijde zákazník, když si pořídí nějakou takovouhle deltu Specnu, tak ono dneska se to dělá fakt poměrně všechno předimenzovaný. Kola na dnešní limity, když máme 1.7, v pohodě stačí. Písty se nám dělají v podstatě vždycky už s kovovým ozubením. Jo. To, co se dřív odcházelo, tak ty výrobci se v tohle fakt jakoby hodně vždycky poučejí a fakt ten vývoj jde dopředu. To, co dřív byl upgrade díl, prostě kdo měl píst s kovovým ozubením, tak už byl king. Dneska to má nejlevnější Delta za 3000, má pískovým ozubením. Je pravda, že nám ty cenovky šly hodně dolů v rámci toho. A hlavně zároveň ty zbraně se výrazně zlepšují. Prostě, jo. Takže moc už těch jakoby vyloženě mechanických problémů u těch základů není, že by prostě jako dřív se prostě měnili kolek na běžícím pásu, protože je to hlavně i o tom, že dřív ten airsoft byl běžný mít ve zbraní 130, 140, 150 pružinu, bral se to jako normál a střílelo se po sobě výrazně jinýma ústěvkama, byl to trošku jiný svět. Dneska už ten airsoft je mnohem víc organizovaný, mnohem víc sportovní, máme omezený limity, proto většina zbraní nám dneska jede na 110, maximálně 120 pružinách. Je to opravdu nejvíc zákazníků máme v těchto limitech. V tu chvíli ty zbraně jsou poměrně jako
většinou předimenzovaný. Takže vlastně nestává se, že by tady bylo něco, co prostě je běžný, že bys třeba řekl A zase, nebo A, už je to tady znova a zase řešit ten stejný problém. Jako nemyslím si, že by jako vyloženě jeden problém se opakoval stále dokola. Myslím si, že úplně ne. Taky každý výrobce má trošku nějaký své specifika. U každého nám odejde trošku něco jiného jindy. Jo, můžou to být jako běžné údržby typu spálený uhlíky. Jo, může to být prostě roztrhlá hotguma, což jsou prostě věci, které jsou opotřebení. Jo, ale... A kdybys teda asi poslední závěrečná otázka. Kdybys mohl porovnat Airsoft 20 let, 10 let zpátky, 5 let zpátky a teď, do které doby by se hrozně rád vrátil a klidně i důvod. Přemýšlím, jako jestli bych se chtěl vracet. Jsou aspekty, které mě tam chybějí asi. Jo. Pamatuju opravdu těch 22-20 let zpátky, v době daleko před Facebookem, věřím tomu, že spousta našich tady diváků nebude chápat, co je to doba před Facebookem, jo, protože Facebook už je pro ně pro dinosaury. Ale tady třeba v Hradci bylo běžný to, že prostě o víkendu se všichni tady v 9 sešli prostě u Borovice nebo u Lidlu a prostě vzali kvér a šli tam. A věděli, že tam přijde 20 lidí, 30 lidí, 60, 80. Nikdo nikomu nic v úzovkách neříkal, nebo jsme si poslali přes ICQ tenkrát zprávu, hele, budeš u Borovice? Jo, budu. Tím to končilo. Neexistovalo žádný vypisování akcí, událostí, vstupenky. Ne, prostě člověk se vzbudil, věděl, že prostě sobota nebo neděle, vezmu kvér, vezmu kule, čapnu 2 rohlíky paštiku a jdu prostě k Borovici. A on tam někdo přijde. Jo? Na jednu stranu ta komunita byla skvělá, na druhou stranu zase ten průběh byl takovej, že jsme se tam sice v 9 sešli, ale do 10 se jako připravovalo, pak jsme se do 10:30 dohadovali, co se bude hrát za mod. Hodinu jsme stříleli, pak všichni jako začali ohřívat nějaký párky a tahat paštiky, hoďku a půl se jedlo, pak se dala možná druhá hra a vlastně už se smívalo, šlo se domů. Jo. Takže člověk si nezastřílel zdaleka tolik, ale zase to bylo komunitní. Bylo to... Lidi si popovídali, všichni si porovnali ty kvéry, ukázali si, co mám, co nemám. Ta výstroj se scháněla úplně jinak. Jo. Tady prostě, že dneska tady člověk přijde do armáče a vybere si M4kovou sumku mezi 10 výrobcema v 5 různých barvách. Chci samosvor, chci s Legou. Jo, prostě co bylo, to bylo. Jo. Bylo to prostě jiný. Na jednu stranu člověku to chybí, na druhou stranu asi, že bych se do toho chtěl dobrovolně vracet. Asi taky možná. Ne. Dobře, takže jsi spokojený tam, kam se Airsoft dostal? Myslím si, že jo. Minimálně je teďka mnohem dostupnější pro běžný lidi a hlavně pro mladý nováčky. Pro nás prostě, pamatuju svůj první kvér, jsem za ní dával 11 000, neměl baterku, neměl nabíječku, byla v tom 90 pružina, plastový ložiska, takže prostě ten kvér do roka šel na kompletní servis a stálo to 11, v době, kdy 11 byl ale jako průměrný plat. Jo. Jasně. To je jako dneska by ta zbraň měla stát 30-40 tisíc, jo, v tom přepočtu s tou inflací, jo, takže tenkrát se na zbraně fakt šetřilo léta, jo. Dneska člověk si řekne, je zbraň za 3, tak to vezmu z jedné výplaty a jdu si zahrát, jo. Za to jsem hrozně rád, že ten Airsoft je dostupný a může být takhle rozšířený. Dobře, Pavle, já ti moc děkuju. Vám děkuju, že jste se dokoukali až sem. Já si myslím, že ten základ jsme probrali. Věřím, že se vrátíme někdy sem zpátky. Určitě budu rád. Že si určitě projdeme i nějaký jiný věci, i klidně nějaký praktické ukázky o tom, co, jak dělat, s čím si jak poradit nějakou základní údržbu. Vám jenom sdělím ještě jednu věc, nezapomeňte dát follow. Tobě chci poděkovat a budeme se vidět v dalším videu. Ahoj. A vy se mějte. Čau.